Hubneš a chceš si k snídani upéct něco rychlého, sladkého a mít to jen pro sebe? Věř mi, že po tomhle mrkvovém dortíku nebudeš mít brzo hlad a je tak jednoduchý a rychlý, že ho vystřelíš ráno, hned když vstaneš. Tak sleduj. Banán rozmačkej na kaši, přidej vejce a promíchej. Přisypej i kypřící prášek z kořici a opět zamíchej. Vmíchej strouhanou mrkev, proteinový prášek a mandlovou mouku. Nakonec přilij i rostlinné mléko. Dej do trouby na 180 stupňů a peč asi 15 minut. Dortík nech před vyklopením vychladnout, ale můžeš ho podávat také rovnou ve formě. Každopádně si ho ozdob jogurtem, strouhanou mrkví, sekanými ořechy a čekankovým syrupem. Jestli doma kámošíš s mikrovlnkou, tak těsto můžeš jednoduše dát do většího hrnečku a upečený ho máš při nejvyšším výkonu za 3 minuty. V tomto receptu doporučuji protein nevynechávat. Jednak tě díky němu dortík opravdu ráno zasytí a hlavně ti ho přirozeně ochutí a osladí bez zbytečných kalorií navíc. Pro více zdravých a jednoduchých receptů nás sleduj, tenhle recept si ulož a dej mi vědět, jak se ti dortík povedl a jak ti chutnal. Perfektně mláčný. Zkus ho.